Brácho, víš, co mě vždycky zajímalo? Řekni. Jak tě napadne to, co máš nakreslit? Oni mě uvádějí jako nejvíc vyznamenanýho autora, ale pak jsou některý jiný autoři, který jsou nejprodávanější. I have many of his books because he sent them to me and I give them to my grandchildren. Vymyslel jsem si, že budu dělat černou linku a budu do ní dávat stovky a tisíce malých teček. A to se taky těm lidem zalíbilo a začal jsem dostávat spoustu práce a udělal tyhle ty pracné věci. Když to někdo vidí tohle, vidí ty desítky milionů doteků perem a štětcem, tak si musí myslet, že tobě je nejméně 120 let. I realized he had this sense of humor, this wit that I wouldn't have been able to get out of American artists. New Yorku se říká město, který nikdy nespí. A tohle je v noci to město. I called him the curious man, looking at the world and hugging the world. Já třeba jsem myslel, že najdu naplnění v té Americe. Pak jsem samozřejmě zjistil časem, že život je všude podobný a že tu odpověď hledám sám v sobě. Tu hledám skrz ty knížky, ale zatím nevím, jestli jsem na něco přišel. Art doesn't come for free. That it often comes from some problems you have inside and that you want to solve through your art. Mám takový divný kočky, které se mě objevují v různých situacích. A ta černá kočka je jako tvor bezdomová, ta kočka je vlastně jako já. No je to zázračný dítě, no.